Tonda, pravá, Fanda, prostě ruky, goty, ruky, Tonda, teď na stoperu, pravá, kubá, levá. A dál. Tak Roman bude dělat. Už dneska je Tonda Komi na Oh,
nazvi, musíš! Ondro! Volodio! Volodio! V klidu! Byl jsi sám úplně! Do balonu! Do balonu! Aký hraj! Pusti ho, pusti ho! Pojď ku Boblíš, pojď ku Boblíš! Pojď Hongo! Pojď! Dobře, dobrý presy! Dobře, Matvi! Dobře, Tondo! Jakoby líp. Dobře si vystoupil, ale dobře. Vystoupil si výborně, ale lepší rozehrávku. Matvi, čouvej! Každej hráče, každej hráče! Volodio, kde máš hráče? Matvi! To jdu! Skočí, skočí! Matvi, blíž! Pojďme! Honza jde, Honza jde! Matvi, čouvej, doprostřed! Matvi, doprostřed! Je, protože byli
Rozočí, přidáme! Musí! Do
ty, Fanda, Tonda, pojď! Hanziku! Přijdeme! Hanziku, pojď! Na to už jdeš na pravou zálohu. Určitě 10 minut, jdete zpátky. Jo? Se To ne, pane rozhodčí. No to je faul tohle. To je čistý faul. Do prdele. Asi nespadne sám, ne? Couváme, ale záloha, couváme. Takhle zůstaň. To je ono, kluci, takhle obsadu. Ale dobře pobraný. Pojď ven! Honzo, pojď! Skočí! Mati! Nečekej! Do prdele! Výborný! Kubo, ne! Kubo, jsi
Tomato! Pojď! Jsi útočník, to je gola, proč to si káváš? Souvej! Pojď, Patrý! Pojď, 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 hrajem ještě! Dobře! Ale rozhodčí, my střídáme! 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 Nasi to! Kubo, čas, čas! Mati, couvej, vycouvej to, vycouvej to! Couvej, couvej! Jej, Honzo! Pojď, Honzo, pojď! Sám, čas, sám, sám! Dávej! Od sebe, od sebe! Matvi, nedávej to takhle! Mati, výborný! Honzo, pojď! Trošku do hráče musíš, Honzo. Olej! Asi blíž! Hráče, pojď, hráče! Kubo, vracej se! Do balonu!
Křičíme ti, Kubo, křičíme ti. Dobře, dobře. Každý hráče. Dobře je to, kluci, to je ono. Honzíku, perfektně! Kluci, chceme! Thank you.
kluci, dobře. Fando, dobře, Luky, taky výborný balón. Dobrá hlava!